Takže jdeme na lolečko ranked Silver 3 zatím, doufejme, že se to zlepší. Za chvilku bude kamera. OK, jdeme na to. Jsem zvědavý, jak to dneska půjde. Jsme na dům. No, tak zase fotinku. Jako vždy. Jdeme na to. Zatím probíhá pik rychle. Dobrý. Máme jí. Sice proti nám bude asi Senna's Lux. Trošku nepříjemná dvojka. Ale to snad půjde. Come on. Se mnou by měla být Lulu, no, tak uvidíme, jak to půjde. Jdeme na to, dámy a pánové. Snad to vyjde v pohodě. Celkem jde ten pohyb, no, občas se to stejně kouše. Ale to už to přenáším přes USBčko, no, to už nevím co jiného, jedině, že bych sničil grafiku. Is under attack. As
To neprošlo, jo. Ty vole, ne. Díky za follow, Jonetior. Já vím, že se to kouše, já si zkusím pak něco udělat. Oh, you are English talking. Hello, man. And thanks for your follow. I know about the lags. I try to do something. But after game. I'm sorry for my English. Oh, you are from Spain? Tam jsem byl. No. Dobrý. My too. My English is too trash. Very trash. You think I'm crazy? You should see my sister. Ty lagy mě serou. Whatever, let's just start shooting. Top turret is under attack. Nice. Yes. Buzerán. Má kliku, ty vole.
pičo. Tak tohle by šlo. Tohle by šlo, chat. Já jsem se nechal načapat. Jo, tak nám padne ta věc. Teď to vyšlo. I'm wearing lots of belts. For no reason at all.
under attack. Killing spree. She's such a loser. Your team has slain the Rift Herald. To bude ještě těžká bitva. A kam jsem to zalez? A tak nic, no. Ne. Já jsem vůl. Co už. Whatever, let's just start shooting. Bottom turret is under attack. Ally slain. Turret lost. Ally slain. Vole. Ask me if I'm listening. I'm not. Inhibitor turret is
Ty vole. I'm crazy. Got a doctor's note. Nice. Nádherná bitva. No tady jsem se jí dobře rozjel. Dobrá hra. Tak dáme ještě jednu, ale zkusím tady teda upravit tohleto. Dáme to jenom 720p. To trošku nižší rozlišení. A doufejme, že se to vylepší. Jo, čete, dáme poslední hru a tím to dneska ukončíme, protože jo, stačilo. A zítra zahrajeme zas. Musíme vychytat to, aby se to nesekalo, jak to bude vychytaný, tak jako... Mně je probléma to takhle pouštět. Zatím vypadá, že všechno jde krásně plynule.
Zatím vypadá, že vše plynulé. Proti mi sportunce. Tak doufíme, že budeme podobně úspěšní. Jako v tom minulém zápase. Na sus je top, to nic. Teda jungle top, teď se nejsem jistý. Že by s ní byl Brent. No chat, jsem na to zvědavý, co z toho bude. Jdeme chat, jdeme. Jdeme hráti. Milá máti, my jdeme hráti. Jdeme zase na výhru. A doufám, že se to nebude teda teď sekat už. To snad čeká ještě víc. Co když já to u sebe zkusím stáhnout na 30 fps? Nepomůže to tomu? Pomůže trošku možná. Tím, že jedu teď na 30. Dobře, mají to úplně volný. Piči, jsem neměl přepnutý. Ale získal to jungler naštěstí. Zaplať pán Bůh, aspoň jedna pozitivní věc. I'm crazy.
Got a doctor's note. Top turret is under attack. Já zrovna to zase naběhnu, já jsem takový uvadou. To bude těžký. Middle turret is under attack. Ne, skončí už. Top turret is under attack. Píči. Mě sere. Whatever, let's just start shooting. Bottom turret is under attack. Píči. Tahle hra nebude good. Co se tam vypustil ten hovaďák? Všechny turety jsou pod atakem, koukám. Top turret is under attack. Kill zadarmo.
attack. You think I'm crazy? You should see my sister. Enemy killing spree. Top turret is under attack. Píči. Tak si to zase vzala zpátky, no. Tak zrovna tahle hra, vole, moc nevyšla, vole. To je hodně v prdeli hra tohle. Když jsem se to protáhnul trošku. Mají skoro všechno položené. Moje chyba, že jsem tam zůstával. Yes, protáhněte jim to tam. Yes. Double kill. Rampage. Nemá šanci, Hexel. Dobře. Enemy turret destroyed.
Dobře se to otáčí. To je ono. Tak nakonec celkem v pohodě máč. Ačkoliv nemám úplně skvělý výsledek. Double kill. An ally has reconnected. Unstoppable. Ally slain. Enemy slain. Shut down. Your team has slain the dragon. Turret is under attack. Ask me if I'm listening. Hint, I'm not. Dobře, já. Jdeme zpátky. Zkusíme procpat spodek. Oni tam celkem uzemnili. Enemy turret destroyed. Další turret down. Tak to už nakonec ani moc nemusím procpávat tady. Já jsem ještě Gale, škoda. Dobrý, ačkoliv to vypadalo prvně celkem beznadějně. Vidíte, rovnou půjdu koukat na video od Checklouda. Jep, blížíme se k Silver 2. Tak jo, chat, tak dáme zase příště, pro dnešek to stačilo, těším se na vás zítra, zatím se mějte, čau čau.